Já vím, lidi, tohle bylo hrozně trapný intro, ale jako, lidi, já se pro vás celou dobu snažím udělat nějaké to intro, takže mě aspoň pochvalte, aspoň trošku. Takovou práci mi to dalo, uvědomte si, jako mi to dalo práci. Ale pokud byste se ptali, jak jsem udělal tu hudbu, tak je to díky té malé elektrické kytaře. Poslouchejte. A díky tomu právě vznikla ta hudba. Tak vám moc krát děkuju, že jste mi dali. No, co to vlastně melu? No nicméně, dáme si nějakou hru tady. Dáme si, jo. Jo. Počkat, fidget spinner? Co? OK. Tak jo. Zahrajeme si fidget spinner, snad mi to bude fungovat, protože tenhle ten starý počítač už skoro vůbec nic nezvládne. Je sobota 3. června 2017 ráno a my se právě chystáme s Emotion na Emotion Plzy. OK. OK. Ježišmarja, plný spinner nám vrazil do rozkoku. A ještě nás tady někdo zabil. Ježišmarja. Co mám dělat? Mě to zaseklo. Já nevím, kde jsem vůbec. Jsem tu někde nebo nejsem. Zaseklo mě to, jak je tady velký spinner. Bože. Snad. Vůbec nevím, kde jsem. Ježišmarja. Vůbec nevím, kde jsem. Tak si radši zahrajeme tady mopé.io. Že jo, nejpopulárnější hra na světě. Já vám klidně tu elektrickou kytaru ukážu. Mimochodem, když ona ta kytara hraje nějakou chvilku a potom zase se vypne sama. Thank you.
roky už se přestala hrát ta moje kytarka. Už si jen zvuk se zesiluju a už je to v pohodě. Ale je super, že si po takových rokách a tohle se vracím konečně do hry Mopetička jo, tyjo. Hlavně jsem si taky vymyslel nějaké to intro, hlavně, ne? Dobře, já vím, je to intro úplně k ničemu, ale... Prosím, pochválte mě aspoň trošku. Děkuju. To mi takovou... A uvědomte si, že mi to dal práci. Než jsem si vzpomněl na... Co to sakra je, my jsme teďko radioaktivní králíci? Bude nám to něco dělat, nebo... Ježíš, já jsem radioaktivní. Hej, ono to přidává docela hodně. Já potom tlousnu díky tomu krystalu, nebo co to vůbec je. Já jsem radioaktivní. On si od toho bere body, od toho krystalu. Hej, kámo. To je taky moje, já chci taky. Nebudeš mi to tady jíst, sakra. Ježíš Maria! Proč jsi neskrčil, když jsem to zmočkal? Ok, lidi, já vím, chovám se zase jako blázen. Ach jo, ale pochopte, jaký mám z toho nervy. Já bych se tak moc rád teďko zahrál na svoji kytaru, uhni. Máš smůlu. Haha. Ježišmarja, pane prasáku, nechce mě bejt. Jau. Taková velryba. Au, au, jau. Nech mě na pokoji, ty prasáku jeden. Co prasáku jeden. Tak budeme dneska pouhá rybička, která pojídá mrkvičku, dvě ty šutáky. Hehe. Nech mě. Nech mě a neštvi. Ježišmarja, pane Sloné, co děláš? Budu používat minimapku, tak tamhle je nějaký ostrůvek. A teďko tudy. Tudy dolů někam. A tam bude ten další. Tady. A potom ještě tady dole pode mnou. Ještě takhle tady. Tady někde, tady, jo. Kolik mám sakra toho sníst? Já vím, lidi, já vím, že už jsem to sice říkal, ale tohle je trošku nudné intro, já vím. Nick Petrus Petr. To je konec mapy. Ježišmarja, pane Blitere, nechte mě. Nech mě bejt a neštvi. Jau, teď mě to praštilo. Protože jsem se praštilo ten ostrov. Oh yes. No tak nevím, co máme už dělat, ale děkuju za upozornění a tohle, všechno možný. Dobrý den, to je pan Šťufánek. Oh, já vím, strašné intro, mega strašné intro. Stejně se vám ani to intro nelíbilo, že ne? Ale
Radioaktivní. To se mi líbí. Já chci tu radioaktivní věc. Dejte to sem a neštvi. Já to chci sakra, ty lenochu jeden. Hroznej. Ne, hrozné, já chci tu radioaktivitu, ty hroznej křestýši. Já to chci. Dej to sem a neštvi. To je moje sakra, nebudete mi to tady jíst. Život toho. Já to chci taky pojídat. Vypadni od toho. Jau, nech mě. Potvora jedna. Nenajezená. On ví o mě furt. Ježíš Maria. To je taky příšerný tohle. Já to ukončuji. To není, to si nejde ani. Ok, lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, čobir, no a to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čau!